Tak já bych vás chtěl přivítat na svém kanále a dneska tady máme další zásilku lokomotiv firmy MTB a tentokrát tady máme očekávaný model řady 850 se žlutým pruhem. Tak se podíváme, jak ty sposty, na které všichni tak čekají, vypadají. Si samozřejmě provedeme zkoušku jízdních vlastností, aby jsme taky viděli, jak to vůbec jezdí. Jestli to samozřejmě jezdí tak, jak si představujeme, nebo ne. Tak, dáme poslední. Tak, na zkoušku jsem vzal zatím 6 zkoušků. Samozřejmě nejprve uvidím, jak budou mašiny vypadat. Podle toho potom se samozřejmě uvidí, co dál, jestli budeme naskladňovat další kousky, nebo nebudeme. To samozřejmě se uvidí, že ukáže to čas, jak se říká. Tak, vybalíme. Tak na první pohled stejný jako ty 851, které už se dneska nevyrábí a jich poměrně málo. Tak na první pohled opět provedení úplně stejný, nevypadá nějak špatně. Váha je taky stále stejná, což samozřejmě ani nemůžeme čekat něco rozdílného, už jenom proto, že samozřejmě je to všechno jenom s jiným makem. Co se týká lokomotivy, veškerý nápisy, když se na ně koukám, tak jsou hezky čitelný. Loga jsou pěkně rovně umístěný, nikde nic křivýho, přední proužek taky krásně rovnej. Druhá strana taky, je to pěkně vidět i na té kameře. Jo, když se podíváme, opravdu nikde třeba na té kastli není vidět ani, jako bývalo zvykem u kocourů, že byl vidět prostě podstříknutý kousky prachu nebo různý krupičky. Tady opravdu to vypadá krásně, i na tom laku není vidět nic, že by někde byl nějaký bordel zastříknutý. Jo, myslím si, že opravdu paráda. Teďkonc se bude i už jedna ozvučovat, takže samozřejmě myslím si, že bude možná zbytečný nahrávat video s ozvučení. Uvidím, jak se mi bude chtít, jaká na to bude nálada, ale ve výsledku je to samozřejmě všechno stejný, ať už ozvučovat 851 nebo 850, je to úplně stejný. Takže to máme jenom tak krátkosti z vybalení a jdeme si mašinu zkoušet na oválek, ať vidíme, jak se taky chová po jízdní stránce. Tak, teď se budeme vyzkoušet samozřejmě jízdní vlastnosti. Takže mašinu dáme na koleje a vyzkoušíme si. Dneska to máme ze zvukem sousedovi z dětí, který dělají bordel. Ale tomu se bohužel neubráníme. Tak, ještě si sem připravím rovnou jednu, protože mě zajímá, jak budou fungovat, jaký budou jízdní vlastnosti, když pojedu třeba dvě stejný, jestli aspoň se třeba trošku shodli v té jízdě. Tak to vyzkoušíme za chviličku. Tak, jak je vidět, přece jenom nejlepší světlé, tak to provedení opravdu je hezký. Mně osobně se hodně líbí. Tak jedem. Model je pěkně tichý.
jede plynulé. Teď vlastně, když vezmu v analogu, tak jedeme něco kolem 2,5 V a bezproblémově nám model jede. Krásně pojíždí výhybky, obloučky. Prostě radost pohledět, jak se říká. Musíme tam dát i druhej. Schválně jak pojedu. Máme napětí někde kolem 4 voltů. A zatím si myslím, že jsou oba dva modely stejně rychlí. Samozřejmě to ty detaily v digitálu se to nechá doladit všechno. Myslím, že ta vzdálenost je stále téměř stejná. Samozřejmě oba dva modely nikdy nebudou stejně rychlí, ale myslím si, že opravdu za mě to dobrý. Takový to pohopsávání na výhybkách, samozřejmě každý ví, že to je výhybkou a ne vlakem. Měníme si směr. Přes ty výhybky, opravdu pěkný, pěkná plynulá jízda. No, tady je vidět, že ten jeden model je o něco rychlejší, že už se téměř dohání. Ale taky je to tím, že ty modely jsou nový a nejsou zajetý. Jo, ono potom, když se dodrží to zajetí, aspoň těch 15 minut, 20 na každou stranu, potom samozřejmě se ten model bude chovat úplně jinak. A vidíme, že ta rychlost jaká je, takže samozřejmě ta vzdálenost se tolik zase nezmenšuje, jo. Takže opravdu ten rozdíl je tak minimální. I naopak bych řekl, že ta díra zůstává úplně stejná. Takže že se zase zvětšuje. No, takže vidět, jak se prostě modely budou zajíždět, tak bude každý jiný.
Takže tím bych dnešní test ukončil. A myslím si, že za mě hodnocení za jedna určitě, jak z důvodu kvality provedení, tak i z důvodu jízdních vlastností. Prostě super.